Kyle, přišel ten pravej čas. Volej, volej! Zdravím! Tady pokoj 7! Teče? Mi tu voda! Vana, neodtejká vana. Ale na sedmičce není vana. Používáme jako vanu umyvadlo. My jsme drobní lidé. Hned jsem tam. Už na tu recepci zírají snad půl hodiny. Možná jsme se radši měli jít koukat na film. A co dobrodružství? Já se tu bavím. Vidíš to? Něco tam asi chystají. Lori, můžem si spolu promluvit? Já mám dotaz. Ne, už nemám. Tak jo. Něco tam sebrali. Honem, jdeme za nima. Chtěla jsem s ním mluvit. Co to děláš? Víš, že tohle má být rande. Možná, že vám chci pomoct. Jo, vím, že Lori nemáš ráda. Jak můžeš randit s holkou, kterou neznáš? Divný. To je Skyen klíč. Je to otevřený. Možná by jeden z nás měl pro jistotu počkat venku. Fajn nápad. Počkat, nemyslel jsem sebe. Fajn.